Kdybych měl říct, co všechno pro mě Cleverland znamená, tak tady budeme asi strašně dlouho. Ale po té profesní stránce je to pro mě obrovská příležitost podílet se na vývoji mobilních aplikací, které jsou pro každého z nás dnes naprosto běžnou součástí každodenního života. Nicméně dává mi Cleverland taky prostor být u zrodu nových inovativních myšlenek a kreativních nápadů, jak co nejlépe vytěžit moderní technologie. A v případě našeho týmu je to technologie virtuální a rozšířené reality. Na našich kancelářích se mi líbí, že jsou prostorné a moderní, dobře se v nich pracuje. Máme tady i spoustu vychytávek, jako jsou telefonní budky a odlučené open spacey. V rámci našeho projektu můžeme využít private jet, aby jsme našetřili náš čas a dokázali ten samý den být u našich partnerů v Německu a i se vrátit k naší rodině. V našich prostorách mám nejraději střešní terasu, kam si chodím odpočinout a odreagovat se od kancelářských věcí. Ráda taky chodím sem do hubu, kde se scházíme celá firma, třeba na snídaně nebo na novoroční přípitek. Občas se sem chodím sednout i s kolegama, když si chceme dát kafe a trošku si popovídat mimo tu kancelář. Hodně mi vyhovují i telefonní budky, co máme v kancelářích, kam si můžeme zalíst, když si potřebujeme vyřídit třeba nějaký hovor, zatelefonovat se nebo se hodně soustředit. S týmem potom často využíváme zasedačky, kam se vejde hodně lidí a máme v nich jistotu, že nebudeme my nikoho rušit a ani nás nebude nikdo rušit. Máme tam klid na tu práci a na tu diskuzi. Na Cleverland si nejvíce vážím otevřené komunikace. V rámci společnosti můžeme hovořit o čemkoliv s lidmi z vedení i s lidmi z projektu o konkrétní záležitosti na projektu. V rámci společnosti působím od doby, kdy nás bylo zhruba 10 až do dnešních dnů 11 000. A musím říct, že otevřený styl komunikace jsme si udrželi až do dnešních dnů a velmi si toho vážím. Na Cleverland mě úplně nejvíc baví to, že když dostanu nějaký nápad, tak mám prostor ho i realizovat. Třeba dneska máme krásné počasí a pořádáme jogu na střeše.